abych zahájil dnešní jednání o ekologických problémů města Brna, které navazuje na Brněnské fórum. Okolnosti si vynutili některé organizační změny, zejména je to tedy umístění diskuzního fóra v tomto sále, jehož kapacita je omezena. Je to jaksi omezení také vstupenkové a je to omezení časové, poněvadž jednání bude trvat pouze do 8 hodin. Doufám, že i během těch 2 hodin diskuze, že se podaří vyřešit mnohé problémy a navázat kontakty s vedením Národního výboru města Brna, což bylo naší snahou při pořádání tohoto jednání. Jsou tu nové organizační formy i v tom, že kromě základní organizace ČSOP 31 Kamenná čtvrť, která pořádá toto fórum, spolupořadatelem je i městský výbor ČSOP a u některých témat budou i zástupci Národního výboru, zejména příslušní odborníci. Domníváme se, že tento způsob přispěje k takovému konkrétnímu objasnění určitých problémů a velkých problémů, které životní prostředí města Brna nesporně má, a že to bude také znamenat krok k lepší spolupráci mezi občany města Brna a Národním výborem, o což především asi všem jde. A jako taková první téma, které bylo zvoleno na dnešní besedu, je beseda nebo diskuze na téma občan a jeho město. A uvolil se na tuto besedu přijít se základním referátem primátor města Brna Ing. Pernica, kterého vítám. Dále jsou tu přítomní vedoucí odboru dopravy Ing. Střeka, vedoucí odboru územního plánování a architektury Ing. Matovský. Tím bych skončil oficiální představování našich hostů. Dnešní program je asi následující. Nyní bude následovat krátký záznam video ankety, kterou uspořádají 30. základní organizace a kterou uvede slovem přítel Matoušek. Potom bude tedy následovat základní úvodní slovo, referát zhruba primátora, který předpokládáme časové trvání asi 30 až 40 minut. A potom bude beseda a diskuze, to znamená, bude to probíhat formami, které byly osvědčeny při těch prvních fórech. A sice budou rozdány na požádání lístky s pořadovými čísly, kdo si bude třeba diskutovat, přihlásí se o lístek s číslem a potom bude tedy budou diskuzní příspěvky přednášeny podle pořadí. A délka vystoupení každého diskutujícího vzhledem k velkému počtu účastníků, očekávanému zájmu a také vzhledem k omezenému časovému prostoru, který pro tuto besedu máme, je 3 minuty a bude dodržována zcela přísně, někde to je čas, je to časoměřič, který tedy každého, kdo bude chtít diskutovat příliš dlouho, tak upozorní, že jeho čas je překročen. Takže abych nezdržoval dlouho, ještě jednou všechny vítám a prosím bych teď o záznam videa. Dobrý večer, já jenom krátce uvedu to video. Protože jsme chtěli znát názor veřejnosti na věc, kterou se tady chceme dnes zabývat, tak jsme kladli lidem dvě otázky Brně. Myslíte si, že jste dostatečně a včas informováni o problémech, které Brno tíží? A za druhé, jakým způsobem byste uplatnili svůj názor na řešení těchto problémů? Obrátili byste se na svoje poslance? Natáčení jsme začali na gymnázium Komilova a pokračovali jsme v brněnských ulicích. Takže to je vše a budeme to promítnout. Ještě se omlouvám, to video se promítá vám za vaše záda. Co dokáže ten papr, co umí? Co umí? Hlavní téma dnešní besedy. Ještě bych možná měl jménem autorů tohoto videozáznamu asi omluvit, tak jak různí komentátoři to dělají, omluvit laskavě sníženou kvalitu zvuku, děkujeme vám.
Čili teď bych předal slovo primátoru Jiřímu Ferencovi. Děkuji za slovo. Vážení služiště a sluzi, vážení občany, na dnešní veřejné setkání se uskuteční jako společná iniciativa Národního výboru města Brna, jeho rady a městské organizace Českého svazu ochránců přírody. Cílem toho dnešního setkání je především motivovat a získat občany města Brna pro práci a jejich podílu na realizaci rozvoje našeho města. Zároveň potom informovat o některých rozhodujících otázkách a současném řešení na jeho stavu. A za třetí, zahájit permanentní cyklus podobných veřejných zhromáždění, a to především s tematickým zaměřením. K tomu dnešnímu mi dovolte, abych vyslovil omluvu Národního výboru města Brna, jeho rady, a chci říct, že my jsme o organizaci nevěděli, dozvěděli jsme se pozdě, že se vybírá vstupné. My s tím nesouhlasíme, Národní výbor má dostatek prostředků k tomu, aby informoval svoje občany zdarma. Další budou samozřejmě bez vstupného a budou občany města Brna informováni vhodnými prostředky, především tiskem. A nyní mi dovolte, abych řekl k tématu několik informací. Zhruba před třemi měsíci, nebo dvěma měsíci, na společném jednání Rady národního výboru města Brna, předsedu komisí, a v určité fázi za účastí vašeho předsedy, doktora Antonína, jsme se dohodli, že zahájíme tento cyklus informací pro občany města Brna. A první téma jsme nazvali vztah občanů k městu. Je to trochu jiné téma, než zde bylo publikováno občan a jeho město, protože i v jeho obsahu samozřejmě můžeme najít určité rozlišnosti. Proto mi dovolte, abych se držel toho, co bylo dohodnuto, vztah občanů k městu, a chci říct proč. Proč? Především proto, že základní potřeba dneška je město rozvíjet v jeho rozhodujících funkcích. Ty rozhodující funkce budou projednávány, informovaná veřejnost na podobných zhromážděních, tematicky, jak už jsem uvedl. Ale základní poslání také je vést provoz města ke spokojenosti občanů, ale také za jejich výrazného podílu a samozřejmě kulturního prostředí, ve kterém všichni žijeme. Jedním ze základních aspektů kulturnosti a významného faktoru životního prostředí je čistota, pořádek a vzhled objektu. V tom se odráží i vztah občanů, kteří žijí ve městě, a samozřejmě všech organizací, podniků, kteří na území města pracují, podnikají, kteří využívají všech jeho aktivit. Jaký je stav v našem městě, všichni vidíme kolem sebe a jistě nemůžeme být spokojeni. Zmínit tento stav je tedy jedním ze základních cílů Národního výboru města Brna, jeho rady, a k tomu by měl přispět i dnešní aktivit. Dovolte mi vyslovit názor. Mám rád svůj domov, město, pak se k němu chovám jinak než mnoho občanů a našich spoluobčanů. Zdravý patriotismus nemůže být jen ve slovech, ale především v činech pro město. Co je nutno změnit, jak a kdo? K tomu mi dovolte, abych řekl zásadní někde příklady, někde postup, jakým způsobem věci chceme řešit, jakým způsobem chceme tedy věci měnit. Jak už jsem řekl, zásadně musíme ve městě změnit čistotu, pořádek a vzhled celého města a jeho jednotlivých částí i jednotlivých, abych řekl, funkcí. Čistotu obecně ploch, zpevněných, nespevněných, zelení,
Je třeba, abychom frontálně šli na vysazování stromů keřovým, všude tam, kde je k tomu příležitost, kde jsou určená místa a v současné době nejsou. A víte, že často zasadíme ty stromy, málo se o ně staráme, uschnou, zkrátka ne, zasadit tady zalivat a starat se, než přirozeně se utíká. Je třeba, abychom dodržovali estetické normy při našich činnostech, které zabezpečíme podní technické a zahradní služby. Odvoz odpadků a všeho ostatního, co s tím souvisí. Je třeba, abychom v celé šíři se chovali šetrně ke společenskému majetku a tím práci vlastní i svých spoluobčanů, lidí, kteří chtějí přispět svou prací pro rozvoj města. Jako negativní příklad je, že nemůžeme vůbec pochostrát. Na druhé straně, abychom přemýšleli, kde je vhodné místo pro plochy trávy a kde ne. Jistě kolem silnice, kde jsou 60 cm pruhy, není nejvhodnější místo, stejně to nedokážeme upravit, nedokážeme ušetřovat. Je třeba, abychom v pracovním denním životě věnovali pozornost stavu vozovek a jeho oprava, obrubníků, inženýrským sítím, abychom zamezili divokým skládkám, abychom dbali na čistotu a vzhledu budov, abychom prohlubovali, zdokonalovali a podstatně zlepšovali obchodní síť a služby. Dovolte, abych řekl takovou zkušenost. Nedávno jsem byl ve Spojených státech a tam mě zaujala taková věc. A to souvisí s občany, jejich výchovou a vztahy k městu. Tepý domovní odpad třídí a odváží sami na skládky pro to účel. Kdybychom tuto cestou chtěli jít, v současné době připravujeme zpracování projektu, chceme získat zkušenosti z podobných měst, abychom skutečně přispěli jednak získání druhotných surovin, jednak k tomu, abychom samozřejmě likvidací nezničišťovali životní prostředí a ovzduší. Chci tedy tímto příkladem potrhnout rozhodující, že zásadní je kvalita práce a jeho odvádění. A každý z nás, který jsme dnes, někde pracujeme a odvádíme probrno nějakou práci. A protože ji odvádíme dobře, tak i výsledky, se kterými se dnes setkáváme. Mohl bych uvést mnoho příkladů. Z posledních dnů, například ve večerníku, jsme mohli číst Přetmělé město, jak jsme přivítali hosty na mezinárodní velitelů v Brně. A vedoucí prodeje, pracovníci, jsou občané Brna. Jaký tedy je vztah k našemu městu? To je mozaika, ze kterých se stává celý obraz našeho města i problematika, kterou v současné době řešit musíme. Jak tedy a kdo tento stav musí změnit? Je třeba rozlišit mezi tím, co je investičně náročné a co můžeme docílit bez náročných investic. I tam máme hodně příležitostí k tomu, abychom věci přivedli do jiné podoby. My na národní výboře musíme lépe organizovat i podniky, kteří jsou profesionálně odpovědní. Musíme mít jejich strukturu, decentralizovat pravomoci na obvodní národní výbory a v tomto smyslu pracujeme, protože tak velké město, jako je Brno, se pouze radnice uřídit nedá. Jako příklad pokroku v organizacích si uvést opatření, které jsme přijali ustavením tzv. Aktivistů občanských výborů. V této fázi jich pracuje 50, vyčinili jsme, respektive získali jsme navíc mzdové prostředky. Budeme odměňovat tyto lidi, samozřejmě není to práce, kterou by se člověk uživil, ale především ze stran aktivních důchodců, zhruba 500 až 800 korun.
a tím by měli splňovat si základní poslání. Za prvé sami něco udělat, za druhé kontaktovat profesionální organizaci, které odpovídají za čistotu, pořádek a zjednosti. A za třetí, teď jsem to zapomněl, a to řeknu možná. Čili chceme, aby jednotky takového rozsahu, jako je občanský výbor a jeho území, bylo pokud možno samosprávné a občané tedy mohli projevit svou aktivitu, aby je někdo organizoval, to je ta třetí věc, aby tento člověk byl v kontaktu se svými spoluobčany a využíval jejich aktivity k tomu, aby svoje prostředí upravovali tam, kde žijí. To považujeme za pokrok, na konci roku vyhodnotíme a chtěli bychom rozšířit na všech 220 zhruba občanských výborů a považujeme to za jednu z možností, jak věci posouvat dopředu. Za druhé, v současné době nutíme všechny organizace, hospodářské, rozpočtové, příspěvkové, ale i společenské organizace, sportovní, školy, zdravotnictví, zkrátka všechny organizace, jak už jsem uvedl v úvodu, které ve městě existují, protože každý objekt má svého správce a toho bere odpovědnosti za to, jakým způsobem se stará o to, co mu bylo svěřeno. Chceme tedy vytvářet a vytváříme podmínky pro využívání jak aktivizace lidí a jejich výchovy, tak také využívání pravomocí Národního výboru a rozšíření postí. Samozřejmě není to jednoduché, ale touto cestou současně vejde. Chceme za další získat všechny Braňany k tomu, aby projevili svou občanskou aktivitu. A to nejen kritizováním, poukazováním, po případě psaním petici a podpisových archů, a vyjadřováním stavějte, ale ne tady, protože tady bydlím já, tady mi to vadí, a stavějte někde jinde, kde nebydlím. Jako příklad mohu uvést výstavbu opravárenského závodu ČSAD na ulici Kšírové. Je to oblast průmyslové zóny, je tam soustředěný podnik ZTS, závod Brno z koncernu Martin, Kovošrod. Zkrátka je si dlouhodobě uvažováno pro průmyslovou zástavbu, v současné době obrovské problémy. Já se potom zmíním, jak tyto věci řešíme, i konkrétně pokud se týká tohoto závodu. Když na druhé straně závod, který v současné době využíván, je ve stavu, který hraničí s bezpečností práce a my musíme vystavit nový. A protože slouží pro Brno, tak ho nemůže být jenom Brno. Podobně bych mohl uvádět řešení situace, kde ve vnitřní zástavbě města Brna máme doslova vesnické úseky. A tím musíme jít cestou zhodnocení technického stavu, buď opravit nebo asanovat a na jeho místě postavit nové budovy odpovídající potřeba města. Samozřejmě proto, abychom mohli toto cestou, si vyžaduje dva základní zdroje. Dostatek finančních prostředků a stavební kapacit. Dovolte, abych vás informoval o některých formách, jak je zabezpečujeme. Za prvé projednáváme a využíváme k tomu všech možností, a to už ani už našich vyšších poslanců, jako bylo nedávné zasedání poslance Urbánka Zavadila, přítomnost předsedy vlády Sura Pitry v Brně, ministra stavebnictví Sura Vávry, minulý týden jednání a ministerstvo financí a řada další, abychom prodloužili usnesení vlády z roku 1978-96, takzvané vypravné problémy města, kdy město Brno dostává mimo rozpočet 300 milionů korun na jejich řešení. Zabezpečujeme prostředky pro regeneraci historického jádra. Jak víte, 16. července bylo vyhlášeno městskou památkovou rezervaci. Zabezpečujeme prostředky pro modernizaci bytového fondu při respektování faktu, že v 9. pětiletce budou změněny pravidla a bude tato činnost posuzována v rámci komplexní bytové výstavby jako jeden celek.
a na poslední prostředky pro rekonstrukci kmenových stop i ženských sítí, kanalizace, čističky a všechce potřeby. Je to hodně prostředků, ale nechci zatím říkat číslo, protože je 9.5. je tady uzavřena, ale těmito cestami jdem. Podařilo se nám, že problematika Brna a řešení jeho problému bude také na programu výboru pro stranickou práci českých zemí a následně nebo předtím projednána ve vládě České socialistické republiky. Po Praze je to tedy druhé město, kdy tyto vrcholné orgány problematiku budou projednat. A současně nebe zpracováváme materiál, který všechny to potřeby a požadavky města Brna obsahuje. Pokud se týká stavebních kapacit, pak jsou to především československé stavební kapacity, ať už všechny pozemní stavby, které jsou na území Čech a Moravy, anebo průmyslové stavby, kde jsme dostali poměrně daleko, aby ze svých současných vytvořili jeden závod určený pro rekonstrukci historického jádra našeho města. S tím, že by měli v jednom roce zhruba vytvořit dílo za 100 milionů korun. Je dohoda s Jihomoravským krajským národním výborem, že bude pokračovat i v 9. pětiletce, tak říkajíc kontingent okresních stavebních podniků, 100 milionů korun odpracovat ve městě Brně. Máme nakontrahováno za 4 miliony rublů pro rok 89 a za 12 milionů rublů pro rok 90 polských kapacit firmy Budimex, v případě jiných, které budou určeny právě pro modernizaci bytového fondu, údržbu kulturních památek a její rekonstrukce. Připravujeme a mohli jste se dočít, že jsme parafovali některé dohody o založení společných podniků, které by přispěly k řešení závažných problémů a jako první především ubytovací kapacity. Ať už velký Špalíček nebo velká cena, po případě jiné lokality městu. Uložili jsme a podniky bytového hospodářství přijali úkol do 30. dubna 1991 opravit 310 domů v Brně, které mají své správy. Úkol stavebních bytových družstev je potom postavit 1500 bytů v 9.5. a to především tam, kde jsou současné produkty, abychom dostavili vnitřní zástavu města, po případě, kde jsou v domě havarijní, tak ty asanovali na hledě nový. A samozřejmě i využití kapacit vlastních organizací, které vlastní objekty, nebo kterým Národní výbor objekty přijel. To je zhruba následný program Národního výboru města Brna pro nejbližší období v tomto smyslu, co chceme změnit, jak a kdo. Chci tedy zvýraznit, že rozhodující považují vztah občanů k městu na všech úrovních a v každé činnosti, kterou zabezpečí. Ke svému domovu a ke kvalitě práce, kterou odevzdávají. Zdá se to formální a jako proklamace. Ale když se tomu všichni zabrání, že tak, jak budeme všichni pracovat a budeme stát městu, tak to město bude vypadat. Časový horizont si rozdělí na dvě části. Samozřejmě toto musí být trvalý proces rekonstrukce města a činnosti, které bychom tedy přispěli k tomu, abychom měli z toho měli pořád. Ale druhý je do roku 1991, kdy vzpomeneme 900 let první zmínky o našem městě. K tomu, abychom uskutečnili to, co jsem řekl, samozřejmě to je výsek činností. To samozřejmě musím zdůraznit. Abychom uskutečnili tento program, potřebujeme spojence. Spojence ve podobě společenské organizace, jednotlivců, podniků, všech těch, kteří mají upřímný vztah k městu Brnu, kteří ho mají rádi, a poznáme to především tím, že přiloží sami lidi. Chtěl bych využít toho dnešního aktivu, abych i vás vyzval, jako předpokládám, že převážná většina z vás jsou členové
Českého svazu ochránců přírody. Abyste v rámci svého poslání, mimo jiné ochrany přírody, ale také rozvoj všeho, co přispívá ke zlepšení životního prostředí, zvážili možnost převzetí do vlastního patronátu výsadbu, údržbu parku, výsadbu stromořadí, rekonstrukci, samozřejmě za účinné spolupráce s Národním výborem, kdy pochopitelně všechny materiální podmínky vytvořit. Tak nejvíce bude i vaše činnost ve městě vidět, tak nejvíce i veřejnost města Brna ocení. Nyní dovolte druhé části, abych se zmínil krátce o metodách a formách řešení složitých problémů, které ve městě existují. Složitých problémů ve městě je dost. Ať už je to řešení pražské radiály, výstavba závodu ČSA, o které se zmíní, velký městský okruh ve dvou variantách Kohoutova nebo Cacovické tunely, obsluha ústřední autobusovou nádraží, rychlá tramvaj a řada další. Já si domnívám, že každý rozumný člověk musí potvrdit, že nic není zadarmo, že každá změna má své pozitiva i negativa a žádný vývoj nejde spokojitě, ale plynule. Čili vyžaduje kontinuitu. My tedy v současné době jako vedení Národního výboru a jeho rada zasahujeme v určité etapě rozpracovanosti, kdy proběhly přípravy, kdy proběhly přípravy k zabezpečení a zahájení některých děl. Jak jsem řekl, všechno něco stojí. Rodina a jeho rozpočet je toho dokumentem a každý to známe. Mohu utratit pouze tolik, kolik vydělám, musím tedy počítat a musím tedy stavit priority, musím i rozhodování říct, co potřebuji dnes, co potřebuji zde. I to se v zásadě ten národní výbor ctí a musí, i když v našich podmínkách přece určitě rozdíl. Stát je spravovaný rezortně a tudíž i státní rozpočet je rezortně rozdělován. A my tedy můžeme stavět priority v jednotlivých rezortech. Nemůžeme globálně v současné době přirazovat prostředky z jednoho do druhého. A pokud bychom se domnívali, že ano, pak bychom o hodně prostředků přišli, jak už se to často v Brně stalo. Jde tedy vždy o rozumné, optimální, já bych řekl doslova kompromisní řešení. A o to se v současné době snažíme. Jde jednu poznámku i k té anketě, kterou jsme všichni zajedli. Při řešení a získávání informací je vždy třeba reagovat, respektive rozeznávat a klást otázky objektivně, ne předpojatě. Doslova sugestivně, aby ta odpověď byla taková, jakou chci. A já si domnívám doslova, že ta anketa ukázala, že ty lidi, i ty věci, které tlačíme do veřejnosti všemi prostředky, tak si se nedostávají, pokud máte jiný názor, pak mi ho řekněte, ale teď mě nechte prosím mluvit. Tak se nesetkávají s patřičnou odezvou. Proč toto tvrzení? A v závěru chci říct o rychlé tramvaji. Dnes v anketě se hovoří o tom, aby se rozkopávaly parky, ale i další faktory. No tato etapa je dávno za námi. A my jsme o tom také čas a pozorně informovali. Informovanosti. K tomu, abychom si šli stejnou cestou a měli jednotný názor, který potřebujeme jak vedení Národního výboru, tak občanské veřejnosti. Bez toho nelze postupovat rozumně dopředu. Pokud bychom nepostupovali tímto způsobem, pak tedy i město Brno ztratí hodně prostředků. Těch je vždycky nedostatek,
a vždycky je kam jedat, když je v Brně jeden jednotný názor. S tím se i oficiálně zeptal. Proto plenární zasedání Národního výboru rozhodlo, abychom zřídili tiskové a informační středisko. Od 1.10. bude pracovat profesionální novinář, bude se zúčastňovat všech rozhodujících jednání, který je hodně na radnici, o tom vás ubezpečuji, a bude podrobně informovat celou veřejnost prostřednictvím večerníků a jejich tiskových. Budeme organizovat, a už jsme tak učinili, v jednom případě, a budeme následovat dál, tiskové besedy se zástupci tisku, televize, rozhlasu. Budeme dál organizovat veřejná shromáždění. Veřejná shromáždění především určitých reprezentativních skupin, které dokážeme, respektive které třeba abychom využili pro potřeby co nejširší veřejnosti ve městě Brně. Informujeme poslance, a tomu tento týden svoláme mimořádný aktiv poslanců před konáním veřejných členských schůzí, veřejných shromáždění občanů, abychom je vybavili tím, co ve městě připravujeme, co děláme, věci řešíme. Poslanci jsou představitelé lidu jednotlivých obvodů a s nimi především pracujeme a budeme pracovat dál. Máme s nimi v některých případech dobré zkušenosti, víc například konkrétní řešení Velkého městského okruhu Kohoutova a versus Sacovické tuně. A samozřejmě k vybraným problémům musíme přizvat veřejnou odbornost, která věci rozumí a která může pomoci objektivním názorem věci pomoci řešit. Chci říct, že když v roce 1983 vláda České Slezské republiky schválila územní plán města Brna, jsme si vědomi, že život se vyvíjí, že se mohou změnit podmínky, přístupy, a my také touto cestou jdeme. A pokud si vyžaduje změnu územního plánu, nové, lepší, optimálnější řešení, pak jdem cestou změny územního plánu. Kohoutova je toho příkladem a nebude to první případ. Jestliže jsem nastínil postup a práci řešení složitých problémů, pak především z toho důvodu, že ještě jsem zapomněl na tento faktor, ustavujeme u těchto složitých problémů pracovní skupiny, a to prakticky ve všech případech, které jsem jmenoval, ze široké sféry odborníků, a například v případě pražské radiály, v současné době, i když už rozhodnutí schválila Rada Národního výboru, to znamená pražská radiála ulici Ve Starstvou, připomínky veřejnosti občanů jsme vzali vážně, zrušili jsme rozhodnutí Rady Národního výboru, posuzujeme za spoluúčasti všech, kdo k tomu má co říct, pět variant, abychom skutečně rozhodli, co nejde. Národní výbor usiluje o uzavření příprav všech etap rozhodujících rozvojových investičních akcí. A je to naprosto nezbytné, protože pokud nezachytíme přípravu 9. pětiletky, potom zase budeme v situaci, že budeme naříkat, že Brno je ochuzováno, že nedostává tolik finančních prostředků, kolik ostatní města. A z toho důvodu musíme v krátkých termínech objektivně, ale zásadně rozhodnout, jakým způsobem postupovat. Jestliže jsem uvedl příklad pražské radiály, o tom bych mohl hovořit tímto způsobem o té Kohoutovi, o Kšírové a výstavbě záruče SAD, o obsluhu z autobusové nádraží a samozřejmě o Rychlé tramvaj. Rychlá tramvaj, co ještě asi
Když jsem nastoupil do funkce, to byl jeden z problémů, který mě nevystížil. Zde vyslovím určité svoje vyznání. V té době byla varianta stavit rychlou tramvaj v objemu finančních prostředků 6 milionů korun, hloubením z hora parky z Malinovského náměstí po náměstí Rudé armády, položit kolej do ulici Leninovy a napojit na PVŠ. Já vás chci ubezpečit, že k tomu, aby se tato situace změnila, politické vedení i státní správa města i kraje vyvinuli mimořádné úsilí a máme upřímnou radost, že se podařilo v současné době respektive předložit vládě ke schválení takové řešení, které bude zabezpečovat tři základní faktory. A to za prvé funkčnost, ekologii a nezhoršení životního prostředí a za třetí minimalizaci provizorů. Jestliže mluvím o rychlé tramvaji, pak bych vás jenom chtěl, nebo bych chtěl připomenout historii, že první zmínky a úvahy o rychlé tramvaji v Brně jsou od zhruba 71. roku, že v 78. roce bylo usnesení vlády, které dalo možnost Brnu, Ostravě a Plzni vytvořit systémy tramvaje, že za tu dobu bylo zpracováno 11 variant a že v současné době pracuje po těch mimořádně důležitých jednáních v průběhu měsíce května pracovní skupina z odborníků, ať už profesionálních, a nebo odborníků, kteří situaci znají. A zde bych chtěl ocenit zástupce Vysoké školy zemědělské, Vysoké učení technické, katedru dopravní stavby, Svaz architektů pracoviště Brno, kteří všichni svým rozumem přispívají k tomu, abychom vyřešili potom v detailech průběh stavby a jeho funkčnost co nejdéle. Chci vás ubezpečit, títo odborníci, jak jsem je jmenoval, potvrdili zásadní koncepci jako správnou, budovat rychlou tramvaj 3 diametrů a tudíž v roce 1991 navrhujeme, abychom zahájili. Děkuji. Já bych rychlou tramvaj Srbiška a Srbzy, vážení občané, skončil, pokud se týká těch základních aspektů souvisejících s tématem, které jsme si dohodli, a to je vztah občanů k městu a potřeba jejich aktivizace ve prospěch našeho života a našeho žití v Brně. Děkuji vám za pozornost. Primátorů města Brna za jeho úvodní projekt diskuzního večeru. A než se rozběhne diskuze, tak bych prosil inženýra Sapáta z základní 1931 ČSOP a to vstupní příspěvek. Ke vzniku Brněnského fóra, jehož první událost se odehrála 20. dubna v klubu CR Koutovicích vedla naše domněnka nebo poznání, že neblahý stav, který ve městě Brně obrazuje městského života panuje, není výsledkem nějakého spiknutí vnějších nepřátel, jak se často pravděpodobně traduje, ale mimo jiné také neblahého obecního života, neblahého vztahu občanů ke svému městu. Tuto myšlenku vy, kteří jste na tom prvním fóru byli, jistě neslyšíte poprvé. Chtěli jsme rozpoznávat za prvé příčiny, které k tomuto neblahému obecnímu životu vedly, protože město, to jsou dvě části, jo, hmotná podoba, která existuje, nechci říct od pradávna, ale velmi dlouho, od nějaké doby vrství se na sebe, je to lidským dílem. A na druhé straně ta jeho živoucí část, skupina občanů, která v něm žije. Jedno je závislé na druhém, jedno ovlivňuje druhé. Tak jako občané hmotný obraz svého města tvoří, tak na druhé straně jejich postoje
jsou modifikovány stavem hmotného prostředí. Chtěli jsme ukázat na ty prvky v hmotném dědictví našeho města, které by mohly podznést, které by mohly jaksi znovu roznítit, i když si neděláme velké iluze, že právě my budeme těmi, komu se to podaří. Ta skepse brněnských občanů, které jsme slyšeli, nebo jsme o ní četli v úvodním projevu nového primátora pana inženýra Josefa Pelnici před plénem Národního výboru, která byla zveřejněna v čísle 3 zpravodaje Národního výboru města Brna. Ta skepse, myslíme si, nespadla z nebe. My chceme svou, řekněme, dílčí silou přispět k tomu, abychom postupně překonali. To znamená, nebudu se dále o tom rozšiřovat, chci jen připomenout úvodní myšlenky brněnského fóra. Chceme rozpoznávat a stanovovat na pořadí hierarchie ty hodnoty, které v městě Brně ještě máme a které můžeme opět, doufáme, v budoucnu podnést k většímu lesku. Myslím si ale, že to nebude snadné, že nelze to jenom přáním dosáhnout, že ta nedůvěra občanů k veřejnému životu nepůjde rozhodně tak snadno, ale musíme se snažit asi všichni, abychom ty cesty k tomu našli. Takže děkuji inženýru Sapákovi za úvodní, nebo takový závěrečný projekt úvodu. A nyní bychom přikročili k hlavnímu bodu dnešní besedy, co znamená k diskuzi, k výměně názorů. A domnívám se, to by bylo asi nějaké rožné. Takže kdo máte i zájem diskutovat, že by se přihlásil o lístek, pořadový lístek s číslem. Jakmile se první vlna rozdá, takže bychom vyvolali číslo 1. Můžete prosím rozlišit. Prosím vás ještě takové drobné organizační poznámky. Na těch bývalých fórech bylo zvykem, že ten, kdo se přihlásil do diskuze, se představil jménem, eventuálně profesí. Předpokládáme, že drtivá většina z nás nebrněnští občané, takže není třeba uvádět bydliště nebo z jakého města jsme. A potom tedy uvede svou otázku, eventuálně nemusí to být otázka, může to být příspěvek. Ještě jednu věc, nezbývá nám mnoho času, fórum končí přesně ve 20.00, tedy 8 hodin, aby se dostalo nám všechny, nebo alespoň na většinu z těch, kteří budou mít zájem diskutovat, čas je vymezen 3 minutami, budou nekompromisně dodržovány. Jmenuji se Zeman, jsem povoláním agrochemik a jsem Brňa. Za prvé, největším úspěchem vašeho primátorství, pane Pelnico, bylo, když by se podařilo odstranit ten rezortní přístup k financím. Za druhé, 6.9. vyšel v brněnských novinách článek o co komu jde, podepsaný Národní výbor města Brna. Pro nedostatek času nebudu číst to, co jsem si z něho zatrhl. Aspoň kousek. Mluví se tam o lidech, napadá to novináře Bencálka, a o lidech, kteří ustavičně a vytrvale zásobují stranické a státní orgány různými názory a stanovisky a tak dále. Já se domnívám, že ten článek má dikci, která připomíná začátek 70. let, a že toho autora článku, jednak novináře Vencálka, jednak Kutrnovou z Mladého světa, nespravedlivě difamuje, že jsou to naopak lidé, kterým patří uznání a dík. Za další, jako občan nemohu mít důvěru v řešení, která předkládají pánové sedící v čele odboru územního plánování a dopravy, kteří jsou v čele těchto odborů tak dlouho, že sami jsou spoluviníky krizového stavu města. A já to neříkám jako vůči vám jako osoba, ale takový pocit nemám jenom já, z rozhovoru s různými jinými občany prostě dospívám k názoru, že tato důvěra tady není. Jak známo, v Brně se daří výstavba velkých dopravních systémů. Víš například ten systém nadjezdu a podjezdu v Julianově, mezi Julianovem, Slatinou, Líšní a Židenicemi. To by tak slušelo podle mého názoru osace.
nebo New Yorku. Já teďka, to není laciná demagogie, pane primátore, ale to je jaksi hluboký zájem, protože jsem taky rodič dětí. Běžte se podívat do dětské nemocnice, a to nikoli do provodu ředitele kurzu a jeho svity, ale s nějakým řadovým lékařem. Tady je právě to pole pro velice nutnou věc, kterou tzv. Nové myšlení by mělo přinést, to znamená neuvažovat rezortně. Já si opravdu myslím, že to město má důležitější a aktuálnější problémy a tohle to mezi ně patří. Potom mám jeden dotaz. Doslechl jsem se z docela dobře informovaných kruhů, že při Radě národního výboru byl předložen vedoucím odboru územního plánování plán výstavby autokempingu na Kraví hoře. Ta není údajně dostatečně využita a výstavbu na provoz prý zajistí svazák. A poslední, tuším, pátá připomínka. Myslím si, že důvěru nevzbuzuje to, že se tady scházíme na hodinovou diskuzi. My si rádi zaplatíme 5 nebo 10 korun za vstupné, jenom když prostě takovéto úvodní setkání bude mít svůj odpovídající prostor. A dále důvěru nevzbuzuje to, že někteří aktivisté, konkrétně já vím o dvou případech z našich řad, byli pozváni právě dnes v podvečer na pohovor. Které pálí v Brně. A teď bych se zeptal tady soudruhu, jestli primátor zda chce odpovědět na něco přímo. Já si myslím, že můžeme hned. Dobře, jo, takže toto. Největší úspěch mého funkčního zařazení zrušit rezortní přístup k financím, to je naivita, který bylo učený, aby dokázal. Takový je systém ekonomiky a samozřejmě počítáme s tím, že máte pětilence, se změní samozfinancování i velkých měst, jako je Brno, aby mohl dokázat svou ekonomickou sílu, to plně souhlasím, ale na druhé straně vždycky, a je to v celém světě, se rezortně uvažuje, pokud se týká velkých investic, vždycky a všude také. Čány svobodného slova napadá lidi. A je podepsaný Národní výbor. Tento článek je článek Rady Národního výboru. Rada Národního výboru tento článek před zveřejněním projednala a tudíž to, co je tam podepsáno, je pravda. A pokud se týká... Pokud se týká napadání lidí, já si domnívám, že bychom měli články číst všichni tak, jak jsou psány, a že jestli je muž v jednom článku vyjmenová Hlaváček, Karnica, Makovský, Střecha, Šimoník a tak dál, tak pak mohou být druhý článku napadání i ti, kteří mají jiný názor. Nedůvěra, nebo to nebudu odpovídat. To je totiž diskutabilní a má význam kvůli toho polemizovat, že to je názor, máme jiný, či jiný třeba zažovat. Pokud se týká dětské nemocnice a její stavu, víme dobře, že je ve špatném stavu. A my také proto děláme opatření, jednak jsme změnili jednu školku ve prospěch dětské nemocnice, připravujeme její rekonstrukci dětské nemocnice a v současné době se připravuje dětská respektive poliklinika na Východilové ulici ve prospěch pediatrických služeb pro Brno město Brno venkov. Je to zestavěna budova průmyslových staveb a v rámci rušení některých organizací tuto budovu k tomu chceme využít. Pokud se týká autokempingu na Kraví hoře, tak myslím, že jde o nepřesnou informaci. Jde o snahu Kraví horu dát do pořádku, protože když ji znáte, tak víte, že tam není pořádek, je tam zkrátka stav, který neodpovídá tomu, co by tam mělo být. Má to sloužit lidem a mělo by tam být zkrátka i takové zařízení, které by lidem zpříjemňoval pobyt. Svazárna, jedna základní organizace, nevím číslo, se přihlásí k iniciativou, kteří by chtěli zlepšit. Ale v žádném případě samozřejmě
se netýkalo agrochemii. Takže děkuji za odpověď. Další číslo 2, které má. Jmenuji se Vyskydec, já jsem projektant průmyslových staveb. V minulém čase došlo k jakési absurditě. Prostí občané se stali ochránci zákona 50 z roku 76 o územním plánování a stavební zákon oproti tomu garantu toho zákona, to znamená Národního výboru. Nastaly určité kolizní situace, které prostí občané museli vyžádat až zákrok. V jednom případě ministra kultury, to je Kamenná Polonie. Nad pisárkami v druhém místopředsedy vlády Urbana, kdy se jedná o pisárenské údolí. Proto došlo k nedůvěře občanů národního. Jak by to šlo zachránit, nikoli jenom těmato diskuzema, ale tím, že bude požádán tisk, aby uveřejňoval připomínky občanů, kladné i záporné, podtrhují záporné. Protože nelze vytvořit jakýkoliv systém jenom jednou soustavou lidí. Je spoustu chytrých lidí, kteří mohou přinést podnětné nápady, úsporné nápady a skutečně přínos pro každou věc. Každá věc se rodí soustavou omylů a dobrých nápadů. Nikdy první nápad, nebo teda ve většině případů, není první nápad dobrý. To nám dosvědčí i Slušovice tím, že prochází tím, nebo věnují se tomuto stavu a prochází český umělí. Čili je nutné, aby tisk byl požádán, aby uveřejňoval připomínky občanů jakýmkoliv věcem i k těm dopravním stavbám. A zase ve všech stavbách, to znamená, jak se kterákoliv stavba začne připravovat, je nutné, aby veřejnost byla informována, jak v tom denním tisku, v případě, že jednali se o náročnou stavbu, vytisknout brožurku. Předpokládá se 2 až 5 % obyvatelstva, že se této výzkumy účastní. To znamená, že tato brožurka by měla být 20 000 nákladů. A připomínky se dají uplatňovat nejenom při předprojektové přípravě, ale i v projektové přípravě i v realizaci. Vždy je nutno zhodnotit, co je ekonomičtější, jestli zásah do stavby, anebo ponechání té stavby a nerespektování připomínky, ale občané by měli být všichni o těchto připomínkách informováni a měla by těmto připomínkám být věnována pozornost. Pokud jde o komise, které řídí záležitosti těchto velkých staveb, měly by to být komise zcela nezávislé a měl by je řídit špičkový odborník vysokého koncepčního rozhledu. Děkuji. Vyžaduje si to nějaké vysvětlení? Já bych se na to pokusil odpovědět. Co se týká připomínek k dopravním stavbám, myslím, že ve smyslu vašich názorů i vašich připomínek se, pokud se to dá takhle říct, blízká na lepší časy. Dokladem toho, co tady už říkal sobě primátor, jsou i věci, kdy se sáhlo, dejme tomu, po 8-10 letech hledání té nejlepší cesty v podmínkách, třeba finančních, které měli projektanti, investoři nebo i národní výbory k dispozici, hledali to nejlepší. Dospělo se k určitému závěru se snahou už konečně začít stavět, nestratit finanční možnosti, jak o tom to bylo hovořeno. A nakonec přesto Rada národního výboru města Brna sáhla k tomu, aby se ještě jednou zvážil, ještě jednou projednal. Mohu tady zdokladovat, a je zde přítomný inženýr Čermák, vidím ho tady ve čtvrté řadě, který z titulu toho, že kromě toho, že je jedním z vás, nebo jedním z nás, který z těch, kteří hledají dobré prostředí pro občany tohoto města, přímo na ulici Veslařské bydlí, týká se to osobně, a přesto i on byl zařazen do skupiny, která pracuje na tom, aby hledal objektivní řešení. On totiž jenom
že tam bydlí, ale pracovníkem Povodí Moravy, má k tomu co říct profesionálně. A já to zde uvádím schválně jenom proto, že je to občan tohoto města, jehož názor proti řešení, které přijala Rada národního výboru, je zcela opačný. Právě proto mu bylo dáno místo a možnost vyjádřit se této skupině. Tím chci jenom naznačit, že právě ti, kteří mají názory jiné, jim dáváno slovo, nebo aspoň jsou hledáni k tomu, aby se věcem vyjadřovali. A tímto způsobem bylo pokračováno přípravy i rychlé tramvaje, kde spousta námitek, například svazu architektů, byla řešena tím, že se jim dává velký prostor v práci na další přípravy. A tady v těchto příkladech bych mohl pokračovat. Rychlé tramvaje byl už vydán bulletin a mohu říct, že například naše dopravní inženýrská organizace, která je investorem drtivé většiny dopravních staveb, dostala od Národního výboru za úkol automaticky zařadit do přípravy jednotlivých staveb potřebné zveřejnění těchto akcí. Děkuji. Diskuzní příspěvky jsou tři. Jmenuji se Milan Vašák a jsem studentem VUT Brno. Chtěl bych se zeptat, proč o takových otázkách, jako je rychlá tramvaj či pražská magistrála, nebylo vedeno aspoň nějaké lidové referendum, co se týče důležitosti. A pak bych se chtěl zeptat, proč některým občanům města Brna byla znemožněna účast státní orgány na tomto shromáždění. To všechno. Děkuji. Já k tomu odpovím, pokud se týká, proč nebylo referendum, já jsem řekl ve svém úvodním slovu, že my v současné době, já hovořím za období, kde pracuji, pokračujeme na rozpracovaném díle. A podobně, jak tady hovořil občan Myslivec, tak samozřejmě počítáme s tím, že před každou závažnou investiční akcí budeme informovat veřejnost a budeme brát všechny názory. Na druhé straně, víte, život ukazuje, že zkrátka, a to vy znáte zkušení, že vždycky není to nejlepší, co se mi jeví v současné době. Ta dnešní generace je taky odpovědná za to, co zanechá těm druhým. A na druhé straně jsme si vědomi toho, že každá akce musí sloužit i těch, kteří to budují. A těmito zásadami se řídíme. A pokud se týká toho druhého poddotazu, o těch otázkách nevím. To je chyba, to nejlepší. Tak děkuji. Já bych ještě doplnil, jestli mohu. Lidové referendum. V roce 82, než se schválil územní plán, byl tento vystaven 2 měsíce v technickém muzeu. Měli jste tam nakreslený jak východní západní dálniční přivaděč a obchoduch, tak i rychlou tramvaj parkem hloubeným způsobem. Nikdo se k tomu nevyjádří, nebo neměl k tomu připomínky, to je podotýkáme. Děkuji. No. Prosím, diskuzní příspěvek číslo 4. Polnitek ČSOP ZFO Rosnička. Soudru primátore, mám skutečně osobně radost, že se tohle dal by říct se skání poprvé v historii, teda mé krátké životní už pro mě 40 tečnilo. Tak fakt věřím, že budeme v takovýchto večerech pokračovat. A vím, že jsou časy v limitu tak velice krátce. Prosím vás pěkně, pošlete tohleto do dopředu soudru primátorovi, aby bych strašně rád, jestli si udělal prostě někdy čas a mohl by si to přečít. My přicházíme naprosto s konkrétním návrhem. Chceme převzít postupně údržbu Jiráskova lesa, po 4leté praktické zkušenosti. Pracovali jsme až do teďka a jsme na hranici svých dobrovolných možností. Víme, že nejsou, že není kapacita lidé, nejsou a tak dále, my lidi už máme. Postupně chceme převzít tuhle údržbu, stačí nám přidělit částku určitou na tu hospodářskou činnost a myslíme si, že jako občané máme eminentně zájem prostě dokázat určitý prostě už tedy výsledky v daném území. Je to tam všechno pěkně rozepsáno, doufám, že si budeme kopii dát na naši městskou nástěnku ČSOP na 3 vítězství, aby si to mohli všichni přečíst. Potom další takový podnět, protože to musím rychle, já bych hrozně rád, pohořil o tom už inženýr Buček na městském výboru, kdyby prostě vznikly na národních výborech odbory životního prostředí. Domnívám se, že na to už čas víc než nazrál,
ale záleží na osobách, prosím vás pěkně, skutečně musím říct, na osobách, které tam budou pracovat. Záležitost ekologie je prostě katastrofická, nemusím to tady vykládat, víme to. A já jako technik, jako výtechnik, že skvělý teda už teďka se i dokonce rekvalifikoval na Institutu životního prostředí, tak bychom chtěli prostě pomoci tady tomuto stavu. Čili se domnívám, že do komisí životních prostředí, nebo na odbory životního prostředí je velice důležité, aby tam byli získáni lidé, kteří budou skutečně bojovat za změnu stávajícího trendu. Přimlouval bych se za to, je-li možné i z našeho svazu vybrat tyhle lidi. Já si myslím, že by to neškodilo. Potom si se domnívám, že by bylo velmi dobře, kdyby Národní výbor nebo prostě nějaký investor zadal ekologickou studii města Brna, třeba například podobně jak v minulosti, to znamená vždycky ti Slováci jsou před náma, byla vypracována Bratislava na hlas. A v této ekologické studii, kterou by mohl dělat geografický ústav, SEIKA, to je státní energetická inspekce, vysoké školy a tak dále, by se ukázalo i na konstruktivní náměty, jak situaci řešit. Takže to je asi všecko tak, co já bych k tomuto měl. Děkuji. Já děkuji za takovou iniciativu, osobně se ozvu a po prostudování toho materiálu se třeba jakým způsobem vám pomoct. Pokud se týká odboru životního prostředí, počítáme s tím od počátku letošního roku, připravujeme určité kadrové, určité organizační změny v úseku, které řídí náměstek Fuxa. Souhlasím s tím, aby byl z vaší organizace vybrán jeden, který pracoval na výboru v tomto odboru. A za třetí, ekologická studie Brna i z rána, je to v zásadě výsledek jednání vašeho předsedy doktora Antonína se mnou, zhruba před těmi dvěmi měsíci, kdy jsme kolem této otázky diskutovali a řekli jsme si, že to nebude ekologická studie, kterou by pracoval pouze Národní výbor, ale jsme pro spolupráci, abychom to vypracovali společně. Tak děkuji. Já bych měl... Využil řízené demokracie k jedná poznámkám tady k tomu, když sedím za stolem. A sice jednak, že ta studie už běží, že geografický ústav a městský volče jsou teď dostali jako návrh koncepce a má být do konce roku zpracována. A za druhé bych se zeptal, vím, že na některých okresních národních výborech už fungují okresní ekologové, například to inženýr Kučera na Brno-Venkov. Existuje taková funkce na Národním výboru brněnském? My máme zatím oddělení životního prostředí, pracují tam dva pracovníci, je to útvar hlavního architekta, ale považujeme to za nedostatečné. Na poslední plenární zasedání byla schválena komise životního prostředí a komise pléna a počítáme s tím rozšíření na úroveň odboru. Tak děkuji za odpověď. A další diskutující, to je číslo 6. Jmenuji se Lásková, jsem architekt projektant a nebudu tady hovořit ke své profesi, ale ke zcela prozaické věci, jako je kanalizace městská. Všichni neodborníci jistě víme, že základní funkci dobře fungujícího organismu města je kanalizace. Jsem rodilá Brňanka, už něco pamatuji, a vím také, že kanalizace se pravidelně čistívala. Nevím, kolikrát to bylo do roka, ale na naší malé ulici, která je tady nahoře, Vyráskové čtvrtky na kopci, pravidelně jezdíval vůz, který kanalizaci čistil. A také ulice byla pravidelně čištěna, a to ne takovým způsobem, jak se děje dnes, že tam přijede stříkací vůz, smete veškerou nečistotu do kanalizačních pustí, ale takovým způsobem, že ta špína se odvážela. Dneska se tak neděje. Proč k tomu hovořím? Protože mám ještě v otřesné paměti situaci, která se stala 27. srpna, kdy došlo k průtrži mračen v Brně, kolem 6. hodiny v neděli, to bylo podvečer. A já během 10 minut vidím v rodinném domku, během 10 minut jsem zešla dolů do suterénu, stála jsem
proudu z plašků po kolena ve vodě v suterénu. Úplně bezmocně jsem se na tu spoušť dívala, protože tam veškeré splašky hrkly přípojkou domovnů, protože je poměrně malý pád. No a co se nestalo, samozřejmě kanalizační stoka v naší ulici, která je leta nečištěná, byla okamžitě zahlcena a samozřejmě nejmenším odporem to je do našich domovních přípojek, proto tento otřesný proud. Byl to zážitek hrozný, škody jsou velké, nejenom na soukromém, ale i na našem společném. Myslím si, že k tomu by nemuselo docházet, protože v minulosti k tomu nedocházelo. A tak já se v závěru ptám toho primátore, jakou mě jako občance dáte záruku, že se tato situace nebude opakovat zítra, za měsíc, za rok nebo za 5 let. Abych zase tak bezmocně stála v proudu flašku ve děkuji a co to odpovědět? To odpovědět jsem vítal, samozřejmě výpovědně, kdy ten stát známe. Nevím, jestli to dostane prostředí pro těch odpovědí. A pokud dovolí tady pokračovat, my ten stát známe samozřejmě. A nemáme dostatek čistících zařízení, v současné době jsou v zásadě zadivizové prostředky, které se nevyrábí. Hledáme všechny cesty k tomu, abychom tyto problémy řešili. Já vám dnes neřeknu jak. Víme, je to v zásadě v celé historické části, v celé zástavbě. Pokud se týká kvality čištění a tak dále, samozřejmě to jsme si zase udělali, když řekl z velké části, my, že všechny ty nečistoty dáváme do kanálu, místo bychom odvezli. Já souhlasím, těžko vám to odpovím, beru připomínku k řešení, ta situace je velice nepříjemná. Souhlasím s tím. Děkuji, a já bych tedy možná doporučil jedno, když se síť kanálu zrevidovat, aspoň propustnost, takže sám znám minimálně 4 kanály, které dopal pouští vodu dolů, jeden z nich je hluboký asi metr, a jeden byl dokonce opraven po základku nějakého místního pracovníka tím způsobem, že když ti stěžovali, to mám také, že kanál, který nepřijímá vodu, tak on to nechal zazdí. To je před tábor 44D. No, takže prosím bych další, čili příspěvek číslo 6. Dobrý večer, jmenuji se Jan Čabata, pracuji jako sanitář ve fakultní porodnici. Přemýšlel jsem, jak konstruktivně navázat na to, co tady říkal svůj primátor. A zachytil jsem si jednoho bodu. Svůj primátor hovořil o potřebě kontinuity. Jako člověk, který jistě se zabýval dialektikou, tak ví, že je potřeba přemýšlet v intencích nejen kontinuity, ale i diskontinuity. A já bych to chtěl hned ilustrovat tady na té poznámce pana inženýra Makovského, který připomenul tu výstavku v technickém muzeu. Já si myslím, že ta technická, že ta výstavka měla asi stejný význam nebo stejný účel, jako je plenta, která je ve volební místnosti postavená bokem. V zákonu je učiněno zadost, člověk tam může jít a škrtat, ale tudy projít nemusí. Jedině, když musí projít tou plentou každý, kdo chce volit, tak je zaručeno, že prostě bude mít svobodu rozhodování v tom, koho volit chce. Totéž se týká té výstavky. Samozřejmě všichni, kdo by věděli, měli možnost se tam jít podívat, ale to nestačí. S těmito věcmi je potřeba za lidmi chodit a nechodit jenom jednou, chodit víckrát. Ano, to za prvé. A ještě bych měl takovou malou poznámku, dokud mám čas. Donedávna jsem si myslel, že jsme nejorganizovanější národ na světě, poněvadž jsem zjistil, že je nás v Národní frontě organizováno 28 milionů. Není to pravda? Nesmějte se, to je normální, každý je v několika organizacích může být, třeba jsou v RPOA a ve svazu ochránců přírody, že jo, čili ve dvou, takže jsem v
dvakrát. Zjistil jsem, že ve Finsku mají 150 tisíc organizací. 150 tisíc registrovaných na počítači a nečiním to žádné potíže. Byl to velmi zajímavý článek v Nové době, doporučuji ho vaší pozornosti, který se zabýval spolupráci volených představitelů a nezávislých občanských iniciativ. Důležité, co na tom článku pro mě bylo, je to, že je potřeba změnit zorný úhel pohledu a hledět na tyto dvě složky občanské společnosti, na volené představitele a nezávislé občanské iniciativy jako na komplementární části téhož, čili na složky se doplňující. Myslím, že v této sféře máme tady ještě co dohánět. Děkuji. Stručně k tomu územnímu plánu tehdy bylo kolem 2000 připomínek, to nebylo málo. A tehdy Brno projekt zvažoval každou z nich, to vám můžu říct. Ale jináč, v každém případě, když potom jde do realizace, aspoň co vypovídá o územního plánování, když se staví nějaké sídliště nebo přestavuje se území, tak za lidmi chodíme a v rámci územního projektu zóny všechno vysvětlujeme. Já jsem například v Lani byl třikrát ve Slatině, dvakrát v Židenici, dvakrát v Komíně Žabovřeská. Když řeknu, co budu dělat tento týden, dnes jsem tady, zítra vysvětluji poslancům ONV4, vysvětluji poslancům města, ve čtvrtek projednáváme územní projekt zóny Ivanovice s občany. Čili snažíme se, jak to jde, informovat veřejnost. Dobře, děkuji. Já jenom bych doplnit ten ještě pohled, že kdo pracuje jako dělat v těchto problémech, tak ví, že dříve byla doba, kdy se prostě o tom vůbec nemluvilo. A nesměl mluvit, že pak nastala doba, kdy se tam začal mluvit, ale kdy jako ještě nebylo jisté, zda má cenu o tom mluvit. A teď už tedy skutečně nastává doba, kdy tedy je vítané, že se o tom mluví a nejen tedy, že se o tom mluví, ale se to odborně posuzuje a že tedy z toho se vyvozují závěry. Takže v tomhle ohledu se asi situace přece jenom postupně lepší. Možná, že ten úspěch nebo neúspěch té výstavy, nebo malá Odesa, že byla způsobena tím, že to padalo do určité etapy. Prosím, ten diskuzní příspěvek číslo 7. Já jsem okupovala zemřečka Českou. Já jsem natáčela tu anketu. Chtěla bych se k tomu taky vrátit. Ta anketa byla daleko delší, toto byl sestřik. Musím říct, že percentuálně to vyšlo asi tak, že nebyl ani jeden občan, kdo by řekl, že by se obrátil na svého poslance z kdybych chtěl řešit problémy města Brna a že tihle ti občané, kteří nad tím projevovali rozpaky, tak v podstatě se třeba báli, že? To je asi poznámka k tomu, proč tady primátor mluvil o tom, že ty otázky byly sugestivní. Já si myslím, že sugestivní nebyly, že to má prostě lidsky položená otázka. Budili byste, obrátili byste se na své poslance, lidé většinou řekli ne. No, ten problém je asi takový, že problém je pochopitelně v osobách těch poslanců. Tady Hondrušova tam mluvil o tom, že by se měli poslanci vybírat z organizací, které by měli občané důvěru. Já si samozřejmě myslím, že to, a nejenom to, ale že prostě občané, pokud mají k někomu důvěru, takže by se měli zvolit do svého poslance, měli mít tu možnost. Jak zajistit, aby kandidáti na poslance, které si lidé opravdu volí, opravdu by je chtěli, jak zajistit, aby kandidatura takového byla uznána a aby měli možnost lidé je prostě prosadit tak, aby jim věřili a ti poslanci potom by skutečně volili.
Já se té otázce, jak zajistit volbu poslanců. Všichni se dívejte na přípravy na všeobecné volby v roce 1991. Předpokládají se určité úpravy volebního řádu. Předpokládáme samozřejmě nadále, že budeme volit především na návrh organizací soustředěných do Národní fronty. Tam se domnívám, asi o tom přesvědčen, že je dostatečně široké pole působnosti, aby všechny organizace měly možnost volit a své poslance dosadit. Vaše organizace je členem Národní fronty, máte tedy možnost svoje poslance navrhnout. Děkuji. Ještě číslo 8. Jmenuji se Karel Sprej, jsem v důchodu, předtím jsem pracoval v urbanistickém výzkumu. Čistě náhodou jsem se dověděl, že se připravuje plošná rekonstrukce silnoproudých rozvodů, a to formou nových trafostanic, které se umístí ve vnitroblocích většinou. A tyto trafostanice sice budou tedy přínosem, poněvadž se zvýší ze 6 kV ten příkon na 22 kV. Ovšem půjde ve většině případů o typové budovy, 3x3 metry vysoké, 5x6 metrů. A nevždy jsou tyto trafostanice umístěvány citlivě, například na Konečného náměstí do toho secesního prostoru se najednou objeví takováto budlina. A nevím, zda o tom jsou občanské výbory informovány, domnívám se, že nikoli. Až jsem podnikl víceméně takový dolotichodský boj s těmito trafostanicemi po dobu 3 měsíců. Zatím je to ve stádiu, kdy se schvalují projektové úkoly. Mám za to, že se neřešili, a sice neřešila varianta, že je možné docílit jiných úprav a že není třeba narušovat jednak prostředí takovými nezalivnými budovami, které naše generace tedy zachová do budoucna, a že není možné také narušovat kořený systém zelení, kudy povedou to tam sítě. Zkrátka je otázka, zda tento návrh, který dělali Jihomoravské elektrárny, zda je jedině přijatelný. Druhá věc, ke které bych se chtěl ještě zmínit, jsou PBH. Mám za to, že PBH nemá koncepci, jak přistupovat k modernizaci budov. Že zrušili se domovické byty, že instituce domových důvěrníků nepostačuje na to, aby bytový fond byl náležitě střežen a pravý čas modernizován. Nehledě na to, že PBH ani nemá k tomu prostředky a ani zaměstnání. Děkuji za příspěvek a domnívám se, že první část byla pro inženýra Makovského pravděpodobně. No, my jsme jednali s JME o těchto záležitostech. Z mého hlediska přece nám jsou to detailní stavby, ale pamatuju si, že byli ochotní dělat určité začlenění toho do těch parterů objektů. Já nevím, jestli inženýr Strejc, jestli už je to tam realizované, jestli není, tak se na to podíváme znovu, budeme jednat teda s JME, aby se nestala takováhle věc v tom vnitrobloku. To je možné, ale mají různé předpisy a normy, které je potřeba dodržet. Čili je-li to možné, vrátíme se k tomu a budeme jednat s ředitelem. Dobře, ta druhá část cením do tomu, když to jsou ty podmínky. Pokud se týká podmínky tedy hospodářství, otázky už se zabýváme. Jsme si vědomi, že dochází k si nedobrému stavu udržitelného fondu. Z tohoto hlediska právě chceme rozdělit kapacity, zejména stavební kapacity, finanční prostředky, k tomu, abychom nevyužívali vlastní kapacity podniku hospodářství na vnější údržbu domu, ale uvnitř,
či údržbu vlastních bytů a pokud se týká úpravy domů, potom na ně využít kapacity ostatních, které budeme, které v současné době zabezpečit. Tak děkuji. Číslo 9, prosím, kdo má. Já se jmenuji Václav Čermák, já jsem hospodář. Já bych si chtěl trošku vrátit k tomu problému občan a jeho vztah k městu. Tato věc si myslím, že asi má tuhle stránku. Já si myslím, že smyslem tady není to, aby se prosadil názor většiny, ale smyslem vždycky každého počínání a vyměňování si názory dialogu je, aby se na povrch světa, na světlo dostalo optimální řešení a názor, který je pravdivý. Tím smyslem toho je hledat pravdu. A já si myslím, že dejme tomu nechci být skromný, tady v té problematice pražské radiály si myslím, že jsem udělal obrovský krok do zpředu. Že je to ctihodný precedens. A myslím si, že je potřeba je následovat i v těch dalších věcech, v těch dalších problémech Brna. Je to otázka té podzemní trávy. Já si podle mého názoru ten článek opravdu lidi dost popouřil. Myslím si, že každý z toho cítil, z toho článku, že tady nejsou, tady není právě ten faktor, to hledání pravdy a to optimálního názoru dost vystížen. Tady je na jedné straně napadaný redaktor Vencálek z toho, že vytrhl jednomu poslanci slovo z kontextu. Ovšem, tam ta otázka byla celkem jednoznačně položena. Ta byla položena tak, jestli byla v radě projednávaná další varianta. Otázka zněla nikoli. Ovšem, v tom článku, který se potom objevil, podepsaný Národním výborem, tak se objevila už ta odpověď, která to nevyjasnila, ale to je ten problém. Takže tam mělo být jasně odpověděno, byly projednávány další varianty. A pak nám to bylo jasně celkem a smířili jsme se s toho. Já si myslím, že pro nás, pokud má ta aktivita těch občanů stoupnout, tak si myslím, že je důležité, aby připomínky, které se ten národní výbor řeší, které jsou opravdu vážené zodpovědně, jestli na ně neodpovídá frázem, vyhýbavě, pak si myslím, že potom ten vztah bude daleko jako upřímnější, neformální. A vy taky chtěli ještě říct tuhle věc. Nechte se dejme tomu tady tím dnešním fórem nějakým způsobem potratit. Je to trošku jako tady vyostřený. Ty fora tady byly, každé to dělalo takhle. Čiže bylo by dobré se to dál používat tenhle ten prostředek celá otevřený a upřímný, protože je to cesta, jak se vzájemně pochopit, jak najít, dejme tomu, i způsob formulací a naučit se vzájemně o těchto věcech mluvit. Tak tady ještě je takovou konkrétní otázku, kterou jsem vám měl, to jestli by bylo možné zveřejňovat nebo podklady, které jdou do rady nebo do pléna, předtím nebo současně s tím, jak jdou poslancům v tisku, ale například v příloze rovnosti nebo aktualizace. Nebo jak byste toto umožnili, nebo jestli stojí něco? Já se domnívám, že jednoznačně souhlasím s tím a musím potvrdit, že nám jde o objektivní názor, optimální řešení a vůbec nejde o to, jestli je většina nebo menšina. Ale otázka je, jakým způsobem můžeme rozlišit, kdo má tu pravdu, že? To je vždycky. Ale věřme tomu, nakonec jsme se spolu setkali i při té pražské radiále, takže najdeme společně optimální řešení, nejenom tady a všude jinde. Už jsem se o tom zmiňoval. Pokud se týká článku Krika Tramvají, já znovu chci říct k tomu tolik ten článek, který vyšel někdy v srpnu, ten neobsahoval pouze problematiku rychlé tramvají. Kdo si na ně vzpomínáte, tak ten v zásadě obsahoval celou škálu problematiky a v závěru v tom odstavci je napsáno, potřebuje Brno rychlou tramvaj, potřebuje přesun nádraží, potřebuje a něco další, zkrátka Brno nepotřebuje nic. V tom je, že to je závažnost toho tvrzení,
že napadá všechny věci, které v současné době se vedně připravují. A to přece takovým způsobem nelze. A pokud se týká projednávání variant, tak já jsem se teď už zmínil, že než materiál přišel znovu do rady, tak byl v té radě několikrát. A vždycky s tím, že se vracel, byl dokonce na plenární zasedání. Těch variant oficiálně předložených bylo 11. A z řady důvodů nebyly schválené. A toto variantu, která znovu říkám, zabezpečila ty tři základní kritéria, to znamená funkčnost, dodržení životního prostředí a toho, co s tím souvisí, zejména platí, a minimalizaci provizorií, to považoval tento orgán za takovou variantu, která už se může předložit plenární zasedání ke schválení. Takže varianty byly, ale ne v té radě, předtím několikrát. To byl závěr, protože ta rada asi to pochopíte, že je to orgán, který musí být na té předložení připravený, předpracovaný, posouzený ze všech hledisek. Takže to jenom bych na dopřesnění. A pokud se týká té informace, nejsou žádné překážky, protože bychom ty materiály měli zveřejnit. A samozřejmě nějaké zvýšené formy, abychom tím nezakláceli noviny, a já bych chtěl, aby tam bylo. A naopak, my předpokládáme, že ten profesionální novinář, který přijde, bude mít tu schopnost, aby dal občanům informaci právě pro jádro věci, které je zajímá. Počítáme s tím, jak dál. Já bych tady chtěl kromě jiného říct taky to, co by tady soudruh primátor asi neřekl. I když nastoupil a znovu se dostali na stůl některé problémy, ať už to byla ta Pražská radiála, rychlá tamhle, vždycky nás vyzýval, ti, kteří jsme už prošli nějakým tím kolem, abychom se zbavili, nebo abychom to nebrali jako prestižní otázku, abychom hledali objektivní, pokud ta pravda existuje, tak aby byla nejbliž tomu objektivním posouzení. K té otázce rychlé tramvaje vůbec těm větším věcem ve městě. Už tady bylo řečeno, že se to dělá rezolutně. Skutečně nelze to postavit tak, nedělejme rychlou tramvaj, postavili 5 nemocnic. To by ve svém důsledku skutečně znamenalo, že ta rychlá tramvaj bude v jiné městě a ne v Brně. Dostáváme dopisy a připomínky nějakým způsobem reagující a kritizující sílu brněnských nebo krajských orgánů vydolovat z centra finanční prostředky. Já je argumentován Bratislavou, Prahou, Ostravou a dalšími městy. Chtěl bych říct, že potom ovšem nepomůže tomuto boji a tomuto úsilí, a soudu primátor tady hovořil o změně ze 600 na 2,5 miliardy pro stavbu rychlé tramvaje, tak toto úsilí, to jestli se tedy, a musím mluvit úplně otevřeně, povede dotáhnout do konce, my tomu věříme, až ty přísliby jsou, když vláda to bude projednávat také v závěru roku, tak je potřeba teda jakési jednotnosti a síly. A právě ve chvíli, kdy probíhá, nebo předvečer, když probíhaly ty rozhodující jednání s členými představiteli, tak se objevují tady tyto články a tohleto, co jaksi vždycky bylo typické pro Brno. A druhým takovým, teď jsem hovořil o rychlé tramvaji, a druhým takovým příkladem typickým bylo nádraží. To není výmysl poslední generace Makovského nebo současných pracovníků Sudoku. To už je letitá záležitost, která je studována a dotažena teda do takových detailů, že nezbývá než začít stavět. A ihle přišlo řada zlepšovacích návrhů, posouzení mnoha variant, přestavby nádraží, k jim posunutí směrem k novým sadům a já nevím, všechno možný. Přes 2 roky pracovali odborníci z útvaru hlavního architekta, aby přišli nakonec na to, že to nejlepší je, co bylo zakotveno v územním plánu města Brna. A mezi tím uplynula celá 5 letka a začínáme bojovat znovu. Čili já jsem jenom tím chtěl říct, že ta diskuze je jistě potřebná a nutná, ale jednou bychom si měli říct tak a zatím tady půjdeme. Protože ještě dneska se diskutuje v Praze, jestli by se mělo stavět metro nebo ne. A mezi tím se všem staví dál všechno. Děkuji. Když dovolíte, ještě bych řekl několik se o tom železničním uzlu, protože to není také samozřejmě otázka, která by nestala za zmínku. My počítáme s tím, že se dokompletuje ústřední autobusové nádraží, že tam bude řada integrovaných budov, že to bude mít přímou vazbu na
tudy projíždějící rychlou tramvaj. V 90. roce předpokládáme, že už začneme stavět polikliniku pro železničáře. Další příspěvek proto, abychom tu tíseň zdravotnického vybavení měli přece rozměrně. Všechno. Doplním, mohu, prosím vás. Prosím. Jenom k té železnici, pomlouvám se, že jsem to neřekl při tom předchozím vstupu. Aby ten prostor, který je nesmírně důležitý, byl dokomponován co nejlépe, rozhodla se poradní komise k výstavbě železničního nebo přestavbě železničního uzlu, že bude vyhlášena architektonická urbanistická soutěž na dostavu tohoto prostoru. Čili i tady v tomto smyslu, pokud to tak všichni bereme, se blízká na lepší časy. Tak děkuji. Teď ještě bych prosil, pač bohužel tedy čas se chýlí velice rychle ke konci. A nevím přesně, kolik je přihlášeno žádostí do diskuze. Tak bych prosil všechny, pokud tedy můžete zkrátit maximálně svůj, nebo zkonkretizovat svůj příspěvek, tak to tak udělat s ohledem na to, aby se dostali ke slovu ještě ty další. Čili číslo 10. Já jsem Jiří Povolný, elektroinženýr, jsem řadový občan. Chtěl bych vám tak obecně říct, pane primátore, k tomu vašemu projevu, který jste tady měl za začátku. Vy jste mluvil o té jakési povinnosti občanů, co mají dělat, tak jste nějak trošku házel na ně vinu za ten stav města, za to, že tady nepořádek a podobně. Já bych vám chtěl připomenout, že ne ten lid je špatný většinou, ne těch 400 000 Brňanů, ale většinou je to vedení špatné, když je to město špatné. Za to vedení rozhodně nese větší odpovědnost. Já mohu sice jako se starat o to, aby to okolo mého domu vypadalo dobře, sázet tam dítičky, neumývat auto a podobně, a když mi postavili ve spalovnu, nebo je tam nepořádek z nějakého stavebního dvora, který dlouho nikdo neuklidí, protože možná to nemá čas, ovšem vystavuje nějaký politický nápis, tak je zamazal okamžitě. To je taková jenom zajímavý postřeh, který jsem zjistil. Ale na to nikdo nemá čas, aby ten stavebník to uklidil. Tak mohu to sice snažit to auto nemít a podobně, ale to nepomůže v té obrovské, v tom obrovském kvalitu, když mi to nám všechno zničí, ty obrovské průmyslové podniky, to můžete udělat vy. Ten vztah občanů k městu, ano, můj může být také negativní nebo pozitivní, ale mám za to rozhodně menší odpovědnost než vy. Když budete mít vy negativní vztah k městu, nepomůžete tomu nějakým způsobem, tak to bude se projevit mnohem hůř. A myslím si, že když občané nebudou mít tu šanci kontrolovat vaši činnost a možnost toho také promluvit, nejenom tu povinnost, ale také práva, tak potom těžko budete hrát ty spojence, jak jsi o tom mluvil. V těch organizacích můžete hrát, oni vám mohou vysplagáti, mohou vám agitovat pro lidi, ale to nic nepomůže, to musí dělat ti lidé. A já vám garantuji, jestliže budeme nadále pouze lidem přikazovat a nebudeme se jich ptát, tak ty spojence v těch občanech nenajdete, ani ve mně. Já nebudu podporovat něco, co si myslím, že je vložně proti mně. Nebudu podporovat stavbu spalovny a podobně, rozvoj, takovýto rozvoj města nebudu podporovat. A pokud budeme jednat na základě takových axiomu, jako když to podepsala rada, tak je to zásadně pravda, nebo i prostě pro město musí mít jednotný názor. Já jsem to zjistil i v rodině, že taky jsem chtěl jednotný názor, ale ono je to i ve dvou je strašně těžké mít jednotný názor. To je tak, že to se má chtěl. Zajisté způsobí to, že tady si řeknu, tak on to životní prostředí.
prostředí asi není zase tak velkým problémem, když teda, jako si můžeme dovolit takový toho závod, prostě, že to je vlastně, proč bychom vlastně všichni nemohli být na těch motorkách, do toho lesa, když teda jako můžou závodníci, že dokonce legálně, a protože každý z nich trasu, no teda tam každá trasa bude projít na 16krát, že dohromady bude být asi 300 000 km tady po těma závodníkama. To znamená, že to bude devastace jak hroma. Dále mě tím, jako tady to nebezpečí v tom výchovním momentu, že prostě se to jako znehodnotí, je otázka toho životního prostředí, že se řekne, to prostě je teda banalita. Já bych se chtěl zeptat, já bych sice jako mnoho město se tady na ty závody v těch 6 dnech podílí, že jsou jako celkem jako menší měru a přesto mě zajímá prostě, jaký postoj k tomu zaujíme teda radice v městě, pro mě tady pořádání těchto závodů. Děkuji. Víme, jak se posuzují ty aspekty související s závodem. Řešíme ty věci nejenom v Brně, ale na řadě dalších institucí. Budeme chtět, aby to bylo optimální, aby samozřejmě ty věci, které z dalších životních prostředí by byly nejvíce. Já bych se chtěl dotázat, bylo to už schváleno a schváleno požádání? Nebylo. Pač jsem slyšel jako reportáž motocyklových závod na autodromu, kde teď reportér řekl, že bude se tedy v 21.20 tady konat jedním úrovním 6 dní. No to je nás zatím nebylo. Děkuji. Diskuzní příspěvek číslo 12. Jmenuji se Bohárek, jsem technik a bydlím v Brně 18 let. Já bych začal u dětí. Děti jsou taky občané našeho města, taky si k němu utvářejí vztah a to daleko intenzivněji než my dospělí. A začínají tím, že přijdou na železobetonové hřiště, ze sídliště s maminkama zamrazu dostávají hodiny do autobusu, opravdu hodiny, někdy i dvě. Mají potíže s dýchacími cestami, nemám podložené tvrzení, ale s vodou je to podobné. Nemůžu to tvrdit. Tady s tímto se musí něco dělat. A ptám se, existuje na Národním výboře orgán, který hájí zájmy dětí, kromě OPV, které se stará o narušené, ohrožené a poškozované děti sociálními vlivy, ale i taky ekologickými vlivy a vůbec tou špatnou organizovaností ve městě Brně. Děkuji. No, co bych chtěl jsem říct, já jsem jenom chtěl potvrzení, že všechno špatné by dobré nebylo. To by bylo objektivní. Pokud má někdo jiný názor, tak samozřejmě já si nesouhlasím. Že i v Brně je řada dobrého a pozitivního. A pokud se týká zájem Národního výboru o děti, já se domnívám, že není nezbytné, abychom rozlišovali děti a dospělé. My se musíme starat o všechny, o celou populaci. A samozřejmě děti, tu mladou generaci, musíme vidět v pravé řadě. Čili každý odbor a každý úsek, který zabezpečuje příslušné potřeby pro lidi, tak v tom i děti. Čili od orgán, který by hájil jenom děti, když bych šel pouze na tu strukturu, samozřejmě není. Ale to není rozhodující. Rozhodující je, abychom se snažili všechny. A o to se snažíme. Děkuji. Diskuzní příspěvek číslo 13. Škola byla uvedena do provozu před 3 roky v poloviční kapacitě,
Mateřské školy jsou tam 4, z toho jedna slouží pro potřeby základní školy, jestli tam nejsou žádné. To znamená, že je tam tragický nedostatek míst, jak v předškolním zařízení, tak ve školních zařízení. Děti se vedí do školy do Jindrova, do Žabovřes, mateřská školka byla rovněž vyhrazena ve městě, tam teda děti dojíždí organizovaně, neorganizovaně, jestli tam teda nepremávají. Za tou Bystrcí 2 se staví Bystrc 2a. První stavba už je pomalu dostavěna, je to 480 bytů, druhá stavba je dostavěna, je to 830 bytů. Základní škola se má začít stavět v roce 1991, když se začnou stavět mateřské školy, nevím. To znamená, že ta disproporce tam během dalších 4 až 5 let naroste na celkem dost nenosnou míru. Poukazovali jsme na to, že sídliště na veřejných stranických schůzích zatím nevíme o ničem, že by došlo k nějakému zlepšení. V podstatě blíže do města máme ovšem na automotodrom a celkem dost pečlivě sledujeme, jak tam probíhá ten vývoj. A i když v návrhu volebního programu bylo napsáno, že vlastně akce Z, investiční část akce Z by měla sloužit zlepšování životních podmínek obyvatel obvodu, tak jsme si potom přečetli vždycky půlroční vyhodnocení, že v rámci akce Z se staví golfové hřiště, sociální zařízení na automotodromu, olympijská střelnice a podobné věci. Myslím si, že tady toto situaci bylo třeba se zabývat velice bedlivě, protože i to životní prostředí těch dětí, které tam jsou, není dobré a myslím si, že se nám to v příštích letech dost silně projeví. Děkuji za příspěvek k tomu bydlení. Není potřeba asi zde diskutovat, pak téma příštího fóra, který přímo bydlení v městě Brně, jeho problémy, zejména stavu životního prostředí. Jsme tedy k té akci, že tak tomu autodromu si chce někdo? Já přece jenom k tomu bydlení musím být aspoň poznámku, že dosavadní tendence a zabezpečování potřeb lidí byla stavět maximální počet bytů. To pochopitelně vlivem určitého množství finančních zdrojů a kapacit vedlo k tomu, že jsme stavili holobyty a stav je takový, jaký dnes je, nejenom Bystrci, ale jiný si vyšších rovniž. Pro devátou pětětku připravím určitou změnu v tom, abychom zachovali proporce a naopak, abychom se vrátili k tomu, co jsme dostavili, jinými slovy ponížili počet bytů. Samozřejmě to bude mít vliv na problematiku bytového hospodaření a uspokojení potřeb. Ale považujeme to za menší zlo, dokompletování občanskou vybavenosti, to jsou ty byty, které stojí, než i cestou k dalšího extenzivního rozvoje. Budeme tedy variantně tuto problematiku zpracovávat. V současné době máme dvě, tři základní směry a budeme posuzovat především poslanci, jakým způsobem a jakou cestou jít. Pokud se týká autodromu, já chci říct, že zítra projednává porada vedení Národního výboru a ve čtvrtek rada materiál, který se nazývá dobudování autodromu. Pochopitelně nejen ten autodrom je tam postavený, a tam by se nechovali závody, ale je třeba, abychom komplexně využili. A protože jsme si vědomi, že ne příliš mnoho je zábavy pro zejména děti a další příležitosti, chceme autodrom dobudovat, připojit k němu městskou dopravu, tak, aby občané měli možnost tento areál využívat v plné šíři. Děkuji. Takže, poněvadž se blíží 8. hodina, poslední diskuzní příspěvek nebo dotaz a pak tedy budeme muset naši besedu ještě uzavřít. Je číslo 14. Jsem inženýr Svoboda, pracovník Lepera Čakovice, výrobce výpočetní techniky a jinak člen občanského výboru číslo 70
okolí Kravy hory. Všechny příspěvky, které jsme zde vyslechli, není to náhoda, že to skoro nakonec, ale všechny příspěvky, které jsme zde vyslechli, mají něco společného. Domnívám se, že společným je otázka řízení. Otázka řízení, která v uplynulých letech nám nahromadila řadu problémů, protože se jednalo o řízení centralistické. A já se domnívám, že jak ve výpočetní technice říkáme, že brontosáře je raket, ať žijou písíčka a podobně, tak rovněž nezbude nic jiného, než se zabývat decentralizovaným řízením. To nakonec je důkazem i to, že byl přijat zákon o národních výborech, nový zákon, který skutečně posiluje pravomoci i občanských výborů. A to do takové sféry, jako je třeba podrazčetní působení občanských národních výborů, které si na svou činnost vydělají. A představte si, že my dokonce víme, jak náš výbor v působišti Kravy hory si může na svou činnost vydělat. Ze své činnosti, kterých bych chtěl říct, že ta otázka řízení byla proto tak špatně jsme dopadli, že byla odvolána zpětná vazba. Zpětná vazba je citlivý regulátor. V té zpětné vazbě působí člověk, působí tam organizace a povinností zpravidla toho řídícího orgánu je tu zpětnou vazbu vyslechnout, dát na ní a podle ní se řídit. Pokud to tak neudělá, potom jsme svědkem, že ten regulátor lítá jednou nahoru, jednou dolů. A to jsou obě výsledky a problémy našeho de facto města Brna. Pokud se týká mě samotného, tak ve funkci, dá se říct, pracovníka pro životní prostředí při občanském výboru 70 jsem se fyzicky, ty modely vidíte z Kravy hory, i teoreticky zúčastnil veškeré té činnosti související s kontaktem s Národním výborem. Je mě trochu smutno, že jsem se setkal s takovými jevy, jako je například zneužívání pravomoci veřejného činitele, mrhání finančních prostředků a nemalých, řádově 200 000 korun a výše. Dále potom nedostatečnou kontrolní činnost. Přesto ale fandím primátorovi nově zvolenému a musím říct, že jako vedoucí pracovník nemůžeme zatím kritizovat toto období, protože se jedná o malý časový úsek. Ale přál bych si, aby na příštím setkání už byly složeny účty trochu odborněji, aby jsme trochu upustili od těch laciných podnosků, které spíš tak hecují ten Národní výbor. A přál bych primátorovi, aby v té funkci setrval, aby se nenechal znechutit prostě těmi problémy, které naše město je. Protože cílem všech asi, co jsme se tady sešli, je mít Brno lepší a krásnější a cítit k němu trochu takový ten patriotický vztah. Děkuji. Děkuji současnému poslednímu diskutujícímu. Zde myslím, že odpověď nevyžaduje. Takže mi nezbývá ještě jako poslední diskutující nebo na závěr, že to je Sapák a tak se ještě rozloučí. Brněnské fórum tentokrát opravdu končí. Dohoda zněla, že bude trvat od 6 do 20 hodin. My jsme na ně přistoupili a Brněnské fórum, nebo to, co se okolo něho dělo, vždycky dodržovalo svoje závazky. Já děkuji panu primátorovi inženýrovi Pernicovi za to, že mezi nás přišel a zodpověděl položené otázky. Děkuji vám, milí přátelé, za kultivovanou a podnětnou diskuzi a dovoluji si vás pozvat na další fóra. Další z nich, který bylo naznačeno, by mělo být o bytové výstavbě za měsíc 25. října, pokud se podaří překlenout organizační potíže, které se opravdu rýsují.
To je ale věcí nás, které fórum připravujeme. Diskuze v tomto sálu končí, je třeba z něho odejít, ovšem není nutno opustit prostory tohoto klubu, dál tedy můžete využít kavárny, respektive teda toho baru, a bude taky eventuálně promítnut krátký videoklip o Rychlé tramvaji. Děkuji vám za účast a nashledanou. Ona by mi to učila.